Dobrý den. Vy ze města. My jsme v takové debatě se skupinou velice vážených lidí Vize pro Prahu komunikovali otázku vize a s Honzou Jehlíkem jsme byli takový celý jakoby s otázkou, co to ta vize je, a měli jsme tendenci odmítnout. Tak já jsem se zamyslel nad tím, co ta vize je a jestli je nějaká reference, nějaká prostě vážnější reference k vizi, jestli je to nějaké směřování, nebo jestli je to něco hlubšího a jaké jsou v tom praktické kroky. A protože zároveň obdivuju Romana, který sestavuje ty číselné řady a generace XX, tak jsme v roce 0 zhruba. A to je Jeruzalém, který má mnohem víc referencí k Praze, než je na první pohled vidět. Takovou tu mapu měl možná v ruce Karel IV., když plánoval nové město jako nový Jeruzalém, a protože mě nefunguje ten laser, tak někde tady je Zlatá brána, kterou uvidíte potom v pozdější referenci. Šel jsem podobně jako Jiří Plos k prameni. A našel jsem knihu Jeremiáš, která je prostě takový zajímavý příběh, a tady Bandera se sem dal, protože ten Jeremiáš je vždycky zobrazovaný jako takový stařičký pán, jak sedí někde v koutě, a to je starý Izraelci byli především velký bojovníci, tak si myslím, že ten Jeremiáš vypadal nějak takhle. A byl to prorok a zároveň myslitel a z dnešního pohledu politický blogista, a v roce, které se odehrává, nebo v tom příběh se odehrává někdy v 6. století, na zhruba 600 let před tím bodem nula, a Jeruzalém je obležený babylonskými vojsky a všichni ty takzvaní falešní proroci prorokují, že to město se má bránit, že zvítězí a že ty Babylonci odtáhnou. A jediný ten Jeremiáš říká, že to město padne. A král mu říká, jak se opovažuješ prorokovat, hele, vydávám toto město do rukou babylonského krále, ten je dobude, a to, že je pravý Hospodin. Vlastně v tu samou chvíli ten Jeremiáš dostává slovo od Hospodina, kup si pole, které ti přijde prodat tvůj příbuzný Hanamel, protože máš na něj předkupní právo. A on si to pole koupí, protože je poslušný prorok, teď v tom textu popisuje, jak si ho kupuje, jak ho zapisuje do archivu, jak před jakými svědky a kam ho ukládá. A potom se modlí a říká, Hospodine, jen pohled na ty obléhací násvy, přitáhli k městu, aby ho dobili, město padne mečem, hladem, morem do rukou Babyloniánů, kteří na něj útočí. Naplňuje se to, co jsi řekl, vždyť to, co sám vidíš. Hospodine, pane můj, město padá do rukou Babyloniánů, a ty mi přitom říkáš, kup si pole a před svědky zaplat za ně stříbrem. A ta odpověď je, v této zemi se znovu budou kupovat domy, pole i vinice. Ten text je mnohem delší a doporučuji ke přečtení, protože je to vlastně takový jako stěžejní text, a na základě kterého vlastně je tisíciletá naděje jednoho národa, který má s náma mnoho společného. Proč to říkám? Co je to, v čem je to společné? Protože my z určitého pohledu jsme vlastně v podobné situaci. Byl na obědě s panem senátorem Kuberou a ten říkal, že příští konference se bude jmenovat Urbanismus po třetí světové válce. A já si nejsem takový pesimista, ale je prostě zřejmý, že prostě jsme ztratili nějakou naději. A co ten Jeremiáš osvědčil a proč ho připomínáme v té takhle jako nezvyklé souvislosti s tou vizí našeho města?
A ty vlastnosti jsou víra, odvaha, nezištnost a vytrvalost. Dnes zrelativizované pojmy, které jsou však potřebné pro naplnění vize. Takže to je slovo pro architekty a můžeme jít dál. Návod na používání města. To je ona zlatá brána, kterou používám jako značku pro první pilíř toho, co se má a musí dělat v celé sérii kroků. První, co musíme zřetelně udělat, je přestavba něčeho, čemu říkáme útvar, urm, úřad, odbor a něco, co by se mělo jmenovat sekce stavby města. Tohle je vlastně takový náznak, který si myslím, že se musí diskutovat, jak ta struktura má vypadat. Místo, kde ten architekt města, jestli je prostě samostatný nebo závislý, je věc prostě debaty. Každopádně nemůže být úplně nezávislý, čemu musí mít nějaké pravomoce a je to něco, co se musí prodiskutovat. Jak tu debatu startovat? A v malém týmu, který bude uveden na konci, jsme uvažovali o tom, že prostě musí být uzavřená místnost, které nejlepší týmy nebo nejlepší architekti nakreslí koncept Prahy měřítku 1:50 000. A tak dlouho budou hledat dohodu, podobně jako při volbě papeže, dokud ji nenajdou a do té doby budou v té místnosti, než se z toho komína objeví kouř. Tak je to hodně idealistický, ale zkusme to. Výsledkem toho procesu bude strategie a bude se dohadovat taktika a operace. Co jsou primární témata té strategie? Recyklace ve smyslu stavby ve městě, aktivní užívání města, rozhraní, nasměrování nové výstavby do vnitřních periférií, podpora lokálních specifik, už jenom 2 minuty, potenciál řeky ve městě, využít potenciál magistrály jako druhé řeky, něčeho, co je prostě zranění, ale má prostě velký potenciál k obnově a zahojení. Druhým pilířem je taktika, to je vlastně další vrstva, kterou my vždycky směšujeme a máme s tím ideové problémy. Opakování matka moudrosti, takže dvouúrovňový plán, zjednodušení funkcí, umožnění funkcí s vyšší mírou zátěže, a s menší mírou zátěže v prostorech s větší mírou zátěže, charakter urbání struktury. Nový typ plánů, dynamický plán. A myslím, že v tom druhém pilíře může město mít aktivní roli a může i území, které se zdají, že jsou úplně ztracený. Tohle je příklad Holešovic. Možná, že ta situace není tak ztracená, možná může město podat ruku tomu vlastníkovi a může se s tím něco udělat. Představte si, že do restaurace La Finestra, což je kousek od magistrálu, kam chodí vrcholní management města na obědy a výborně tam vaří. Prostě tomu kuchaři dozadu přivedou krávu, že to je to stařený maso z horní Adige, na který oni jsou zvyklí. A on z toho má uvařit ten oběd. Ten developer, ať je takový, jaký je, nebo jiný, prostě získal něco, co je úplně nad rámec jeho sil a celý ten princip funguje na filozofii, nakreslete to a my to nějak odsouhlasíme. A ta věc je prostě připravená na to, že se úplně parciálně rozdrobí a nebude z toho nikdo spokojený. Posledním pilířem je operace a tam si myslím, že je něco, co je velmi diskutované a vlastně problematické, protože v dnešní době v některých případech
ta věc nejenom vypadá, ale má prostě nějaký prokorupční potenciál, ale je zřetelné, že v rámci toho dvouúrovňového plánu obce musí mít možnost ovlivňovat ten územní plán a významně na něm participovat. Koordinace aktivit v území. Potřebujeme prostě koordinátory a pověřence pro jednotlivé akce. Pro magistrálu, řeku, prostě věci, které jsou nad rámec jednotlivých městských částí a musí se složitě komunikovat. A jsou to lidi, kteří se tomu věnují a jsou velmi důležití a my vlastně v tom rozdrobeném parciálním systému nemáme ten jednotný drive na to, jak bude vypadat řeka. A poslední minuta. Poslední hledání cesty jsou experimenty. Před několika lety iniciativa Automa, která je hodně radikalizovaná, levicová, pan senátor Kubera by z nich neměl radost, tak udělala akci na Pražském nábřeží a přitom my jsme možná jediné město na světě, kde jsou cyklisti jako v undergroundu. Jo, to je k zamyšlení, je to prostě vážná věc. Proč lidi, kteří jsou iniciativní a aktivní, proč jsou vlastně zahnaný do takové jako radikální polohy. Jo? A něco, co prostě, o čem mluví Karel Honzík, a našli bychom spoustu referencí k tomu obytnému městu a krásnému městu a Pražskému nábřeží, není jediný důvod, proč bychom toto nábřeží nemohli každý víkend zavřít a prostě ten experiment vyhodnocovat a podnítí to mnoho debat o tom, jak se má vést doprava, co to znamená doprava, co to je obytné město. Takže děkuju za pozornost, zdroje. A kromě pánů Romana Kouckého, Jana Jehlíka, Jiřího Plose a Jeremiášo, děkuju ještě Mirkovi Šajterovi, GF Novákovi a Anice Háblové za pomoc s prezentací a náměty.